No, v televizi. A vy máte taky, ne, to je to ranní vysílání. Jako ranné vysílání, ano. No. My máme ještě sama doma, to jde celý den. Mm-hmm. A to je jako můj oblíbený pořad. Já jsem ho několikrát napadla a oni pak napadají mě. Mm-hmm. A zajímavý je, že při všem tom genderismu a to není sám doma. No. Což jsem já nabízel, takový pětiminutový pořad. A že vy byste to robili? Já bych to dělal, no. Mm-hmm. A co by bylo obsahem? To nemůžu říct, on je to sprostý. Mm-hmm. Celý to vlastně je na záchodě. Mm-hmm. A bylo by to 5 minut a jenom by se to pouštělo celý den pořád dokola. Mm-hmm. A jmenovalo by se to sám doma, ale měl bych pěknou znělku na začátek a na konec. Ale uměl bych i tohle sám doma, že by přišel Jarda, vařil řízky a pak bych se optal, jestli má radši jabka nebo hrušky a takový tyhle ty rozhovory. Ale tak tím jste to aspoň zpestřil, že se tam odehrálo něco takhle kuriózního. Ano, no tak tam, víte, celé to bylo bizarné, lebo tam no. Někdo krájal jahody a mezi tím se tam robili nějaké palacinky. Je, ono to vypadá tak nevinně a v tom vlastně byl ten půvab, že vy jste tam přišel. Při šporáku, no. No a že jste požádal, a vy jste si to jako rozhodl. A Adela o tom neměla tušení? Mm-mm. Bolo to takto, že tu tému toho sobáša, my jsme o tom tak jako hovorili, že čo by bolo, ale samozřejmě o tomto celom akte vůbec nevěděla. A druhá věc je, no ale tak je to někdy dobrodružství, to je taková oblast, kde jsou dobrodružství, protože se objeví něco na poslední chvíli, stihnete to? V tom je to spravodajstvo čarovné a zároveň náročné, že mnoho věcí se fakt děje na poslední chvíli. A takhle, záleží, kde máte stanovenou tu poslední chvíli. My tady v Česku vlastně bych řekl asi ve 3 hodiny. Mm-hmm. A co se stane po třetí až druhý den ve zprávách? Jako to vzpomínka na minulost vlastně. My to myslím, že okolo nějaké 6. ještě zvládáme. Jste schopný to zpracovat. Ano, jako. Ano. Někdy teda se objeví, informaci zpracováváme, to znamená, když se to třeba stalo v 6 a je to něco velevýznamného. Přesně tak. A máte taky děláte takový to, že máte jeden záběr a furt opakujete, když říkáte tu reportáž. Tak, že tam furt někdo vchází do dveří a furt vchází do dveří a furt vchází, protože mají jeden asi 20-vteřinový záběr a furt dodávají. To ne, ale jsou některé záběry, které byste našli u nás v zprávách každý den, že jsou to nějaké dobré záběry na nějaké osoby a ty každý den posouváme. Ilustrativní záběry. Ano, ano. Takže to je rozdíl váhy takzvaně. Je to tak, ano. A on může říct, Viktore, myslíš to dobře, pleteš se, tuhle zprávu tam nedáme. Ano. No, ale tak já samozřejmě neříkám, že to spravodajství je nemravný, ale je to čím dál větší problém celosvětově. Je ťažké, rozumiem, že je ťažké pre verejnosť sa v ňom zorientovať, keďže tých informácií je toľko a tých možností je toľko. Tak práve preto my sa snažíme to za každým komunikovať, že ktoré, ako rozlišovať medzi tými správami, ktoré počúvať a ktoré nie. No, ale tak když sa podívate i na americký, to sa promienilo úplne, máte naprosto pro. Ano. Protitrumpovský média a protrumpovský. Teda protrumpovský je asi jenom Fox News. A tam ty ostatní jsou všechny protitrumpovský. Tak když budete se dívat na ty protitrumpovský, jste jako vlázni, pokud nesnášíte Trumpa. Pokud máte Trumpa rád, nebo ho tak nenávidíte, tak zase na Fox News se cítíte dobře. A člověk má inklinaci být tam, kde si rozumí, to je Facebook a sociální sítě. Ale v Americe teda, když se chcete dívat na zprávy, abyste se měl dívat na to i na to a pak si říct, kde to tak je. Ano, ale v té Americe alebo v tom celom západnom takom tom angloamerickom svete to aj tradične fungovalo vždy inak, že tam boli oni úplne prirodzene rozdelení. Ano. A nemyslím si, že u nás to tak je, a nielen na Slovensku, ale aj v Česku, že skrátka my ešte v tých redakciách máme také ako keby samoregulačné mechanizmy, že nejdeme touto cestou ani touto. No tak u nás se dělá, že sme vyvážení ke všem, což se nejlíp dělá tým, co se nedá. Za správu. To je u vás. U nás tak. Mhm. Nevím, jak je to u vás. Ne, tak my jdeme. Ale vy máte možná v tomhle tom jednodušší situaci, protože my tady měli, že jo, Babiš Zeman jako jeden pol a druhý pol, tak to zpravodajství svým způsobem bylo determinovaný tímhletím bojem. To vy tam nemáte takhle vyhrocenou válku na Slovensku. No teraz se dějí všelijaké věci, které vyplávávají na povrch. To takže vím, to já sleduju. Teraz se to hrotí. Aj různé jiné. A na Kočnerově je zajímavý, že on studoval žurnalistiku. To je zajímavé, no, že jo? To je zajímavé, no. Stejně tak jako ten Rusko, že jo? Mm-hmm. Bývalý riaditeľ tej televízie. Bývalý, no co spolu falšovali ty směnky s Kočnerem. To je stále na súde. Já vím, no a tak jsou z toho podezřelí teda. Ano. A taky studoval žurnalistiku. Ano. Tak je vidět, že to studovat je održku teda. Hmm? Ale u nás nikdo nepíše. Já jsem to nestudoval. Já vím, že ne, ale u nás nikdo ani nepíše, že oni studovali žurnalistiku, protože ty novináři, z novinářů se postupně stala politická strana v Česku. Hmm. Oni mají svoje názory a ty názory nám předkládají jako hotové věci velmi často. To u vás není?
Určite sa nájdú také nejaké príklady, ale my snažíme sa skrátka toho človeka vychovať, toho bežného človeka, aby vedel kriticky rozmýšľať, že odhaliť presne takúto vec, keď sa deje. Ale ja nechci vychovať. Ne, mne nemôžete vychovávať. Ja chci jenom pravdivou informaci. Já už si s ní umím poradit jako pes s kostí, ale. Tak to jste vy? Vezmu do držky. Kéž by jsme mali toliko to občanov, jako jste vy. Ne, to vy nemůžete posuzovat, jaký máte občany. Občané budou posuzovat, jaký mají zpravodajce. A dejte mi zprávu pravdivou, a když bude pravdivá, může být i nemilosrdná. No ale kdo pově, že je pravdivá? Vy to pověte? Data, fakta. No ale, kdo, kdy, kde, s kým, proč? Vidíte, to je ten problém, že my toto spravíme, a tí, ktorí ich nechcú vidieť tú pravdu, povedia, že to nie je pravda. A to je to kritické myslenie, o ktorom hovorím. No, základem kritického myšlení je říct si, to není pravda. To si ověřím. Správně. To si najdu ještě jinde data, jestli jsou. Absolutně hledajte. No, ne, ne, ale tak jako ono je taky těžko, na něco najdete. Na něco je dohledáte. Ano. Na něco ne, ale elementární podstatou zpravodajství je pravda. Pravda je úplně nejlepší metoda, aj, ne, aj metoda, komunikačná. Jediná možná ve zpravodajství by měla být. Absolutně. Protože když mě řeknete nějakou informaci, je dobrý, když mě k tomu dodáte fakta, data. Když nemáte-li fakta, data, musíte počkat, až nějaký seženete, protože do té doby je to domněnka, ne? Souhlasím. No, tak vy jste docela dobrý. Děkujem. Tak, teď se podíváme tady ještě na to. To je zajímavý, většina Slováku mě tady překládá kalendář. Tak, ale kdo může za to, že celý svět má január, február, marec, len vy to máte jinak? My jsme výjimečný národ. Přesně tak. Teď jsem tady na to apeloval v úvodu, ale jediný, co známe z těch jiných věcí, než co máme my sami po svým, je kalendář september, august, to my víme, jako když by čemrská. Ale já jsem vám chtěl říct, jenom měl kamaráda, ten chodil s jednou holkou 9 let, pak se vzali a za rok byli od sebe. No. Takzvaně to přechodili. Tak my už to ťaháme dlhšie, lebo my sme boli spolu ani nie rok, keď sme sa zobrali. No ale, ježiš. Pekne, pekne. Utrem vám to tu? Roli. Ne, ja som veľkorysý, to nehraje roli. Počkejte, a sebe ste nenaliali? Ja, vy tu máte vodu. Ja mám vodu, počkejte, dejte si. A tady vygruntuju. A ne, ale tak ono, já se na to ptám, protože to je obzvlášť jako náročný a já znám samozřejmě případy herce a herečky nebo obráceně, který se rozešli a nebylo to jako dobrý, bylo to poměrně, to a stejně spolu hráli, museli, že jo? A některý to zvládli líp, některý hůř, ale klade to ohromný psychický nárok. Ano, tak ale my zase nejsme herci, víte, my to hráme příležitostně, zároveň je to něco, co chceme robiť, nie je to naše povolanie, nie je to, že teraz z toho žijeme a hráme jediné představení, že nehráme každý deň a s inými partnery. Je to, niečo iné, je to skôr koníček a taká spoločná manželská aktivita. Tomu rozumiem. Na druhej strane, že aj ten náš tlak na tú prírodu a na tie prírodné zdroje sa dosť stupňoval za tie posledné roky, takže ten tlak sa tiež musí stupňovať. A víte co, veľký problém je, že za 50 let, myslím, že za 50 let nás přibylo vlastne jednou tolik lidí. Mm-hmm. Co s tím? No, čo s tým? No, je to v tých krajinách, kde stále rastie počet narodených ľudí, je proste chudoba. A tam žiaľ ľudia sa doteraz rodia v úzovkách do zásoby. No na tej planete, pretože je veľa chudobných častí. No tá planeta už je limitovaná, nebo sa snižuje ten limit tý planety. Vlastne takový počet obyvatel případně uživit, nebo já nevím, bude to vyžadovat velký změny. No ale nevypadá to, že bude ubejvat ten přírůstek. To asi nebude. A já jsem k tomu taky přispěl. No. Jako. No. Neviem, asi nebude ubývať. Čiže jedna sú len podľa mňa dve možnosti. Jedna je nejaká technologická zmena, že budeme vedieť vďaka nejakej novej technológii uživiť toľko ľudí, alebo bude sa musieť zlepšiť sociálna situácia v krajinách, ktoré sú dnes chudobné, lebo vo všetkých západných krajinách, kde je hojnosť, tak počet narodených detí klesá, respektíve tá pôrodnosť klesá. Je to kvôli tomu tým možnostiam tých ľudí a tých bohatých národov. No, tak ja mám tú knižku Faktomluva, jestli znáte, a tento tam vysvetľuje, že ten národ, když zbohatne, tak má méně detí vždycky, pretože v tých chudých sú to taky pracovní síla a penze. Deti sú penze. To by mělo být i v tých bohatých. Ale tam je to v obráceniu. No. Tam sú deti, dět máš do 50 už. No, ale dobře, tak já na to taky nekoukám. No takhle, záleží taky, jak vám funguje, jestli vám funguje dobře. Tak je to 15 kilometrov od centra, 20, ta naša televize je trošku mimo mesta a ide tam autobus pol hodinu, čiže... No, ale funguje to dobře, jo. Třeba v Praze funguje hádě dobře. Na tých linkách, ktorými chodím ja, tak zatiaľ je to všetko fajn. Aj tu v Prahe sme vlakom. No tak, jako to ja větší vzdálenost, jak 150 kilometrů jezdím vlakem už několik let. Protože jinak nevím, jestli mám jet den předtím.
nebo ten den ráno, nebo jako já nevím, jak dlouho pojedu do Brna. A neví to nikdo, a když někdo řekne 3 hodiny, já říkám, jak to víš? A on říká, doufám, já říkám, no to si nemůžu dovolit, já tam zůstal jednou. A my jsme tam, jinak to vám povím, že my jsme na té diálnici raz zostali visieť spolu dvaja v našich úplných začiatkoch. No. Boli jsme 4 hodiny zaseknutí na jednom mieste, lebo sa tam niečo stalo, ale tam sa naozaj začal ten náš vzťah. Na diálnici u vás. No tak poděkujte našemu ředitelství silnic a dál. Ďakujeme. Jsme udělali z dálnice Mileneckou uličku v podstatě. No já tam takhle taky zůstal, jenom jsem volal, že nepřijedu a že to ruším a tak dále. 3 hodiny a byl jsem 20 kilometrů od Prahy. No a to je nevyspytatelný, včera byla katastrofa zase, že tam se převrátil kamion a ještě hořel a tak dále. Takže vlak to je vysvobození. Ale a samozřejmě ekologicky je to taky dobrý. No a teďko jsem si všiml, samozřejmě máme teď několik těch hnutí, ty páteční demonstrace, to je na Slovensku taky, ne? Ano. Ano. Já to vítám, protože vlastně pátek přestává být už pracovním dnem. A i školským. I školním, takže vlastně týden končí ve čtvrtek. To je dobrý, že se to protáhlo o den. Teď máme to, ty, co bojují proti tomu vyhynutí, nebo jak se ano. to jmenuje? Extinction Rebellion. No, nechtějí vyhynout. Ano. Ale tak, když mě brání v dopravě, tak si přeju, aby možná vyhynuli, když jako nemůžu je. Tak si říkám, že by nevadilo, kdyby vyhynuli tak, že bych mohl projet aspoň jako. Tak choďte metrom a nebudu vás blokovat. Ne, ale já si říkám, tak je to možný. Já mám pocit, že planeta si mnoha věcí nevšimne, no. Ale právě na těch se často hystericky lpí. No. Co říkáte tomu, jak ty noviny vždycky vezmou něco, vyberou z těch sociálních sítí a otisknou to. Někteří používají to, co potřebují a napíšou lidi se zlobí. Ano, ano. Nebo lidé chválí. Vyberou ty, který potřebují a dají to jako argument. Ano, tak to nie je úplně standardní novinářský postup. Je to skôr aj u nás, teda nevím, jako u vás, no, ale na Slovensku to většinou robí bulvár. No u nás to dělá bulvár, ale tam ty nebulvár, protože bych nerad řekl seriózní, na to mám řadu důkazů, že nejsou. Mm-hmm. Ty už to dělají z části taky, akorát to líp maskujou. Mm-hmm. A citují jiný typ lidí někdy, ale používají to taky. Druhá věc je, že ona vzniká taková mlejnice sociální sítě, média, pak to je zpátky na těch sociálních sítích, kde diskutují o tom, co citovali ty média z toho. Čili je to takový uzavřený kruh a ty bubliny se tím ještě víc jaksi zvětšují a jsou neprostupný mezi sebou někdy. Souhlasím, je to, a to přinesly i ty sociální sítě, že lidé mají pocit, že můžou ku všetkému, k čomukoliv, hoci jako kedykoliv povedať. A no, tak oni můžou. A můžou, len myslím si, že to trošku kultivuje ten pocit, že já rozumím všetkému. Ne, oni to říkají psychologové, tak je to takzvaně společenská prezentace, jak si mají pocit, že jsou ve společnosti. No. Nebo tak mně to někdy přijde. No. A tohle to, že se v pátek nechodí do školy, no, tak to mě mrzí, že nebylo za mě. To bych byl super ekolog. A já bych řekl, je to málo, chceme i čtvrtek. Ať tlačíme víc. Ale zase u nás to nie je napríklad tak často, je to raz za čas, že nie je to vyslovene každý piatok obrovský dav, takže oni sa učia aj v piatok. Väčšina slovenských detí sa učí aj v piatok. To ste mne uklidnil teďko. Takhle, on pátek vůbec v těch postkomunistických zemích trošku drhne. Nevím, jak nastane. V Česku teda všude vám řeknou, no ale dopoledne. No to je aj v novinárskej práci, že v piatok, keď niečo potrebujete od nejakého hovorcu, joj, už o jednej po obědě. No, to je takzvaně malá sobota. No. Že jo, pondělí je zase malá neděle, nebo co? A všichni říkají při pondělku, čili ono vám zbývá úterý, středa, čtvrtek. Máte 3 dny z týdne a teďko ještě ten pátek se zkrátil o to, že teda tyhle, ty, když mají demonstrace, nemusí do školy, tak můžou vypadnout s rodičema už ráno. A máte 3 dny z toho týdne, je to půlka. Mm-hmm. Menší půlka vlastně. Ale to je dobré, však možno tím, že si lidé oddychnou, tak budou produktivnější v těch zvyšných 3 dňoch. Jo, byste idealista takhle, jo. Myslíte, aby taky tak to máte? Že, ne? Mm-mm. A z hlediska té televizní práce, když děláte pořád zpravodajství, tak když pak přijdete domů a máte volno, tak se na to ještě díváte, nebo si od toho odpočnete? Už nie, ale v dňoch, keď nepracujem, například tým, že jsem například dnes tu, tak určitě si večer pozriem ty zprávy, které jsme vysielali, aspoň kúsok, ten úvod. To musíte, no. No a vy tam máte zase jiný kauzy než my, například tady tu kauzu toho Kuciaka, která je strašná. A teď jsem koukal ty poslední zprávy o tom, jak si ten pan Kočner dopisoval tam s těma soudcema a s tou z ministerstva spravedlnosti, to vypadá taky pěkně, ne? No, ano, je to, čítali jste to. No. No, je to děsivé.
A je to děsivý a vlastně jenom díky tomu hrůzostrašnému činu se to ale objeví. Je to možné, no tak to, aj o tom je tá novinárska činnosť, že zkrátka nejaký, že sú nejaké historické mílniky, ktoré potom odhalujú aj ďalšie prepojenia a toto robíme, no toto je naša práca. A baví vás to teda v televízii, vypadá to, že jo? Áno, áno, vyslovene ma to baví. Takže by ste tam mohli byť třeba šéfredaktor, myslíte? Nie, my máme dobrého šéfredaktora. Ne, ja nemyslím, ako místo nej po ňem. Kolik mu je? No, to neviem, on 36. Jo, takhle, to ne, to ne. A potom... To bude potom muset jít dřív, jako, no. Mm-hmm. Ne, já na to, čo robím, mi vyslovně vyhovuje. Jako, já mám rád tu prácu, fakt, že... V tom, tu, co máte? Tu, kterou mám, je to super. Vždy se ma, mnohokrát se ma aj pýtají, že no a čo odtiaľ? A já hovorím, prečo by som někam mal... Ne, to ne, o tom, to ne, tak pokud to člověk dělá dobře a zodpovědně, tak to je výborná profese. A má svůj velký význam. Ale deformovala se výrazně. Jako z hlediska taky sociálních sítí, s tím to nějak nesouvisí. Ale já musím mít ten pocit toho klidu chvíli a soukromí. A když budu jezdit všude městskou dopravou, tak ještě budu muset jet teda podle toho, kdy ona jede a tak dále. A pro mě je důležitý ta samota, to ticho, než pak jsem před lidma a pak zase samota, ticho. Já tak jedu na venkov, kde jsem taky sám v tichu, protože ticho, tma a klid jsou velmi cenné hodnoty, kterých je čím dál míň. Tma. Okuliare. Ne okuliare, já musím být někde, není jaksi ten světelný smog z města. Já potřebuji tmu. Ticho, já jsem jako člověk, který má nároky na tyhle ty hodnoty, jako je ticho, klid, pak si chci číst, klidu. To je v metre, je to ideálné? Není. Já čtu těžší texty, než co vy. Takže keď jdete tím tunelom, tak to zkrátka vo vás vyvolává jiné emoce. Ne, já potřebuji se na to soustředit a je to prostě pro mě důležitá součást mýho života, určitá klauzura se sebou, být zavřený. Souhlasím, ale by to může mít každý, ale to nemusí. No to jestli to má každý, tak nevím, jak to pak dělá, když všude bude pořád mezi lidma. Já totiž, abych mohl být mezi lidma, což miluju, musím pak být sám. A tak to můžete být doma sám, ne? To jsem pořád. Tam jsem sám proti svý vůli. Takže tam se vyrovnávám s tím, že jsem sám. Mm-hmm. Ne, tak já doma jsem taky sám a taky žiju se svojí partnerkou, že? Takže jako a taky mám děti a rodinu a taky se občas potkáváme, takže to je něco jiného a to je jako jiný odpočinek. Já potřebuju samotu. Třeba při cestě jsem představa, že pojedu městskou hromadnou dopravou, je pro mě ohromně rušivý element. Škoda. Není, nevěřte tomu. Podle mě, keby ste to vyskúšali, že budúci týždeň... Děláme to jinak. Jedno vysielanie. No. Jedno vysielanie, že by ste išli sem mestskou dopravou a naspäť, podle mě by ste zistili, že to nie je také hrozné, ako si myslíte. Dobře, a uděláme to v obráceně. Vy skúste příští týden tenhle pořád. Jeďte na ně autobusem zpátky taky a pak si dáme vědět, jak to dopadne. Dobře. Jo? Dobře. Jo. Ano. Ale a víte, že mám pocit, ale to je laický samozřejmě úplně, že tady se vraždilo trošku jinak třeba než na Slovensku. Nedokážu říct, pro nás... Takový to tam bylo několikrát, že se vystříleli v baru přece. Ano. V Česku bylo málo. Ano, to bylo málo, to máte pravdu. Oni mají takový teatrálnější, jako, ano, že ano. To jako s představením rovnou. Ano. Ale po rozdělení republiky už Slováci bohužel teda spadají do skupiny cizinců, tak že tam jo, potom se nám to trošku už to nesledujeme. Ne, ale to jsem tenkrát to tak bylo, v 90. Ano, letech, ano, taky tyhle podnikatelské, tak to vystřílel někde na jižním Slovensku, no, takový okázalý vraždění, ano, jako, ano. Že se nebudou skrývat, ale že to ano. Tam vyčistějí úplně. A to v Česku nebylo. Já myslím, a jak jsme na tom se statistikama v Evropě? My se moc nevraždíme, ne? Nevraždíme. I když můžu říct, že když jsem jezdila na jednání skupiny behaviorálních analytiků do Evropy, no. Tak jsme si připadali jako midsummer, protože když jsem sdělila, že se na u nás je, dejme tomu, 240-250 vražd za rok, no. Tak se divili, jenže my do té statistiky jsme počítali i přípravu vraždy a vraždy, no přípravu vražd. Jo, a v zahraničí se do té statistiky zahrnují pouze vraždy dokonané. Dokonané. Hmm. No ale tak jak jsme na tom byli tak v rámci té Evropy? No byli jsme tak zhruba jako ostatní okolní jo, státy. Jo. Nějak jsme... Já měl pocit, že my jsme jako méně vraždící. Ano,
a zejména ti pachatelé se nám moc nepohybují po republice. Asi zřejmě možná taky kvůli těm silnicím, jak jste se bavili. Takže nám zůstávají. Tak pojďme rozkopat ty dálnice a pochytáme na jednu fleku. Ano, ano. Jo, oni se moc nepohybují? Ne? Moc se nepohybují, ne. Jako, že on zavraží a zůstane tam, jo? Ano. On zná to okolí, protože hlavně nesmíme zapomenout, že každý ten trestný čin násilného charakteru i dalších vždycky záleží na tom, na oběti i na pachateli a na prostředí, ve kterém se vraždí. 80% vražd je spácháno v rámci budovy, to znamená někde uvnitř. Ano. Po roku 90 nebo 89 se víc vraždí trošku venku, ale jinak to spíš je v domově nebo v rámci domu. No a co byl takový váš nejzapeklitější případ, že jste se jako natrápila? Ale dopadlo dobře, jako že jste to ano, vyšetřili. A to byl právě ten případ, který jste uváděl, protože my jsme skutečně museli dokládat, že ti, které ten dotyčný pachatel označil, takže jsou nevinní. Takže ta policie musí samozřejmě pracovat i na vyvinění těch pachatelů a bylo to nesmírně zajímavé. Jo. No a pak druhá věc je, tam někde zmiňujete, že bylo důležité i pro soudce, že oni dostali ty videa někdy, ano, takže viděli, s kým ano, jako budou mít tu čest. My jsme třeba poprvé udělali jeden procesní úkon, kdy jsem postavila proti sobě 7 obviněných najednou. Aha. Šlo o pouhou loupež, ale tam šlo o to, že ti pachatelé se domlouvali, že když do toho oni kradli cigarety v Zempu Bečváry, což byl sklad, kde se cigarety před distribucí skladovaly, a oni tam přepadli vrátného, s jedním vrátným se domluvili, druhého přepadli a ukradli tam velké množství cigaret, které naložili do kamionu a odvezli. A já jsem při tom vyšetřování zjistila, že zkrátka ti pachatelé se domluvili a že se snažili toho vrátného, kterého přepadli, že se snažili do toho zatáhnout, že o tom věděl. V tom případě by to byla jenom krádež a ne loupež. Aha. A když máte rozpory mezi těmi podezřelými nebo obviněnými, tak provádíte konfrontaci. Ano. Já jsem při té konfrontaci zjistila, že ti pachatelé si spíš uspořádávají ty své výpovědi, aby jeden druhého kryli. Tak jsem přišla za svým nadřízeným a říkala jsem, že bych udělala prověrku výpovědi na místě, ale že bych tam chtěla všechny ty pachatele najednou. Dřív se to dělalo tak, že vždycky pachatel mluvil o sobě a ti ostatní spolupachatelé byli nahrazeni figuranty. Jenže to byste se nedostali nikam dál, takže jsme se domluvili s kolegy z kriminalistického ústavu a oni to brali jako experiment, protože to v rámci České republiky bylo uděláno úplně poprvé. Takže já jsem přišla za velitelem, říkám, chtěla bych je všechny naráz. Nazvali jsme to konfrontační dialog. Velitel řekl, že jsem se zbláznila. Říká, no jo, no to je jasný, to vůbec není možný, nevíde to. A měla jsem zase úžasného kolegu v kanceláři, který řekl, dobře, já ti to teda nechci doporučit, ale když myslíš, uvidíme. Takže jsme se domluvili, představte si, že v celém tom systému těch procesních úkonů bylo přes 50 lidí. Yes. Protože tam bylo 7 obviněných, každý obviněný měl svého obhájce. Byla tam zásahová jednotka, která ty obviněné vezla z věznice a všichni byli na koluzní vazbě, to znamená, že byli jakoby v té věznici separováni, aby se nemohli domluvit. Ano. Takže když ten procesní úkon začal, tak já jsem poučila toho velitele zásahové jednotky, tehdy Středočeského kraje, že musí každého toho obviněného na to místo, kde jsme prováděli ty úkony, takže musí vést samostatně. No a takže jsme tam udělali jednu prověrku výpovědi s tím poškozeným vrátným. No a ještě ke všemu, bylo to u vrátnice a já jsem zjistila, že před tou vrátnicí se shromáždili příbuzní těch pachatelů, kteří jim zřejmě přes právníky dali vědět. Popíjeli tam alkohol, hulákali, bylo to úplně úžasný. A já jsem čekala, že přijde ta eskorta, každý ten obviněný přijde samostatně a najednou jsem zjistila, že jdou v týmu, že jdou ano, to a mávali na ně a byla to legrace, všichni byli spokojení.
tak jsem se ptala, jako kde je chyba, jak to, že nejde každý sám. A ten velitel mě řekl, že to je teda škoda, ale že když je odváželi z věznice Ruzině, tak je dali všechny do jedné eskortní cely. Takže všichni se tam domluvili, potom pro každého zvlášť přijelo auto s dvěma kolegy z kriminálky a převezli mě do těch Bečvár. A teď jsem viděla, že jako mýmu nadřízenému docela stuhl úsměv, protože to byl problém. Nicméně my jsme měli v té době dvě kamery. Aha. Jedna kamera chodila se mnou a druhá kamera byla na plošině od hasičů a ta to zabírala zvenku. A můžu vám říct, že až do okamžiku, než jsem viděla videozáznam tady z těch procesních úkonů, tak jsem vůbec netušila, jak to dopadne. Aha. Já jsem tam měla vytipovaného jednoho, takový ten slabý článek v té skupině, který byl to kluk, který, když byl zatčený, tak jsem ho učila, aby si umyl ruce. Když byl nervózní, tak trošku zadrhával. A všichni až na něj změnili výpověď. Takže já jsem počítala s tím, že budou měnit výpověď, což je v rámci toho úkonu zaznamenáno. A bylo úžasné to, že se ukázalo, že oni se dokázali domluvit na hlavních věcech, ale nedomluvili se na detailech. Jo. A na těch detailech já jsem je v podstatě dostala, říkám to v uvozovkách. A udělali jsme i další věc, že ten videozáznam byl přílohou spisu, vyšetřovacího spisu. Aha. A my jsme všem těm obviněným při seznámení s výsledky vyšetřování ten videozáznam ukazovali. A teprve oni, když se viděli, to bylo Ježišmarja, já kecám, no to je vidět. A my jsme to poslali k soudu. A můžu vám říct, že ti pachatelé dostali víc, nebo vyšší trest, než mnohdy za pokus o vraždu. A bylo to na základě toho videozáznamu, protože ty soudci viděli, jak se ti pachatelé chovají, viděli a dokázali si je připravit ještě předtím, než byli v té soudní síni. A ještě také zajímavé bylo, když jsem se ptala, jakou rychlostí nakládali krabice s těmi cigaretami, protože ta poškozená organizace nám dala dva různé jakoby výpočty toho, co se jim ztratilo, takže si tam něco přihodili. A no, součástí, aby vyšetřoval ty svědky. Přesně tak. A součástí té skupiny byly dva Rómové, abych se tak vyjádřila, zkušení pachatelé. A já, když jsem se ptala, jak rychle nakládali ty cigarety, tak jeden říkal, no pomalu, nepospíchali jsme. A druhý říká, ale depak, když se krade, musí se rychle. Takže skutečně a tenhle ten videozáznam byl docela jako potom i úspěch u soudu, protože jsme tam dostali jako spoustu věcí. Přesně tak. Já se na to s váma třeba v rodině nemusí být sranda, jako vám třeba zalhat nebo něco takhle. No to vůbec ne. Někdyž já jsem manželský recidivista, vy taktéž. Vidíte? No nechte mě v to. Ano. Vy máte tuhle roztomilou terminologii zkušený pachatel. Ano. A já jenom vzpomínám a dávám vždycky k dobru výrok mého manžela, se kterým už jsme přes 25 let, který říká, že by si nikdy nevzal policistku a nikdy by si nevzal učitelku. Vzal si mě a má to dvakrát tuplo. Ale ne, ale tak to se nezbavíte, že ten určitý talent jistě a potom vypěstovaný v té profesi máte. Čili To je empatie a můžu vám říct, že my nemůžeme v okamžiku, když se setkáte s někým, kdo je ve stresu, protože my jsme pracovali nejenom s pachateli a tam záleželo na tom, jak navážete kontakt. No. Já si vzpomínám na první setkání s pachatelem, kterého mě přivezli jako svědka, bylo to v nějaké jiné věci z Valdic. Já jsem se strašně lekla a on se lek taky. On se lek, že jsem ženská, protože v době, kdy já jsem začínala, tak na násilí bylo hrozně málo nebo vyšetřovatelek žen, protože ženy pracovaly na trestných činech mládeže anebo páchaných na mládeži a já jsem dělala na vraždách. A ten pachatel byl
hrozně tetovaný. V té době, kdo byl tetovaný, tak ten prošel věznicí. A teď si představte, že my, když zadržíme podezřelého, tak musíme provádět takzvaný úřední popis. Aha. To znamená, vy popíšete, jak je velký, jaké má oči, jaké má vlasy, jaký má nos a také se popisuje tetováž. V době, kdy já jsem začínala, tak těch tetování nebylo moc. A teď si představte, že přijde podezřelý, vy máte provést úřední popis a on je tetovaný po celém těle, úplně po celém, od hlavy až patě. A vy musíte popsat všechno tetování. Všechno tetování se musí popsat, takže je to velice obtížné. A jak se to vlastně říká, svlíkněte se? Ano, přesně tak. A teď připravte nový arch papíru. Ano, ano. A teď popisujete, tady je chobotnička, přesně tak. Vedle ní je nápis na biutě, ahoj Maru, ano, přesně tak. Děčín 64. Ano. Ještě se to fotí a dává se to do informačního systému. Takže a jak dlouho mít... třeba to trvá, tohleto? No to musí trvat hodiny. Já jsem ráda, že máme nějaké hodiny, které se neplatí, protože to by bylo přes času, jo. Když dostanete takového pachatele. A nešlo by o nějak odryba před tím výslechem, že by přijela... Bez zobrazení. Ne. Tak to byl váš první, tak jsi měla šok a on z vás taky. On taky a já si vzpomínám, protože když dokončíte výslech, tak na konci ten podezřelý nebo pachatel nebo svědek, to je jedno, si ten výslech přečte a napíše pod to četl a souhlasí, ano. Aby se nestalo, že si tam napíšete něco jiného. A tenhle ten pachatel, když byl ze mě teda vyděšený, že jsem ženská, tak jsem ho požádala o to samé, tak jsem mu podala tušku. On začal psát, hodil tu tušku do rohu a říká, já jsem v životě nikdy nic nepodepsal a vám tady něco budu podepisovat. Jo? Takže bylo to zvláštní, teďka těch žen je víc, ale... Jo, no tak to je ale krásný a to byl vlastně úspěch, že se to podařilo poměrně rychle a docela kvalitně vybudovat, ne? Ano. A chtěl jsem se ptat, když já mám třeba nějaké nejasnosti nebo podezření, nebo to mohl bych se ozvat? Jako? Určitě. Že byste mi poradila třeba... Jak na to? No určitě. Ne, tak jako takový první, co... Já vždycky sleduju v těch detektivkách motiv, že jo? To, ano. Ne? No a co, když nemůžete přijít ani na motiv? Někdy ten motiv je doopravdy problematický, tak se dělá to, že se skutečně vyhodnocuje... oběť a pachatel a jejich vzájemná interakce. Aha. A potom v jakém prostředí k té interakci došlo. Protože měli jsme několik případů, kdy jeden pachatel na stejné místo odvezl dvě různé oběti. Jedna oběť přežila a druhou oběť na tom místě zavraždil. A bylo to jenom díky tomu, že ta první oběť se mu nebránila a ta druhá oběť se bránila. Takže bylo pro nás hrozně moc důležité se třeba zeptat pozůstalých, jak by se chovala maminka, dcera a tak, když by se dostal do takové situace. Protože to nám potom pomáhalo jakoby rozkrývat tu interakci oběť a pachatel. No ale já jsem předtím, než jsem byl v Harrods, tak jsem 2,5 roku pracoval na jihozápadě Anglie v Bathu. Aha, takže jste měl. Jako... Takže já jsem měl jako nácvik. Tak už jste zkušený, pokud je o Anglii, že jo? No, já jsem původně angličtinář na gymnáziu slíbil, že když mi dá 2 na vysvědčení, takže já s angličtinou nebudu nikdy nic dělat. A najednou přišla moje přítelkyně Markéta z gymnázia a ona tady končila 3. lékařskou fakultu a říkala mi, pojďme na léto do Anglie. Ano. Říkám, co tam budeme dělat? Trhat maliny. Říkám, proč abych v Anglii trhal maliny? Já tady potřebuji pracovat, vyrábět peníze na to, abych zaplatil soukromou školu, vysokou. A ona, ne, to bude sranda, budeme trhat maliny a potom se po prázdninách vrátíme a najdeme si práci a budeme tady pracovat. Já jsem říkal, to neklapne, prostě já potřebuji makat a dělat peníze, já jsem měl dobrý zaměstnání, jo. Pracoval jsem pro rodiče Patrika a Kristiny Šikových, takže to jako dobrý, rozjetý. A najednou se ty věci dali do nějakého pohybu a já jsem prostě odjížděl 14. července 2005 do Anglie. Aha. 13. července jsem se dozvěděl, že pojedu úplně sám, protože Markéta si našla přítele. To je blá. No tam bych se dostal do oblasti tady paní Jiřiny možná. No, nebyl... Tam nebyl organizovaně. Já jsem nebyl o to úplně daleko, protože... Že ráno v 8 holka se zastavím.
No. No, nebyl jsem od toho úplně daleko, ale samozřejmě tohle rozhodnutí... Vydal jste se na cestu. Já už jsem vlastně tady neměl práci, já jsem dal výpověď, takže všechno. Regulérně měl jsem tam najít o práci s ubytováním a odjížděl jsem 14. opravdu sám. Do země, kam jsem nikdy nechtěl a říkal jsem tak na těch 6 týdnů, na ty velké prázdniny, to jako je dobrý, tak těch 6 týdnů dám, no. A najednou 10 let. A to je obdivuhodný. Děkuju. No a teď máte podnik tady, ale? No, vlastně ten podnik, který tady mám, jsem já. No? Já jsem ten podnik. Já vy? Jo, takže podnik. Tak krásně. A mám firmu s kamarádem, která se jmenuje Fat Brothers, takže jako štíhlí bratři. pomáhám různým cukrárnám po republice a vyučuju a tak. No a tak teď jste jaksi spokojený, ne? No já jsem nejspokojenější na světě. Jo. No, úplně nejvíc. No a co byl takový problém třeba v Harrods, tak když jste tam byl 7 let, tak... Kdyby to bylo moc hrozný, jak byste odešel, ne? No ne, já jsem právě tam zůstal, protože jsem měl vizi, že jsem měl sen. A ta moje vize byla prostě to udělat k obrazu svému. Jo, Harrods jako. Ne Harrods, ale tu cukrařinu a pekařinu v tom Harrods. Tom Harrods. Udělat k obrazu svému, no. Protože mi se to zdalo jako výzva. Říkám, nejluxusnější. A jak jste to začal dělat teda, jako, že jste říkal, abych tohle pek jinak, nebo proč tam dáváš tu čokoládu? To jich víc než v Praze možná. No, to jich určitě víc než v Praze teď momentálně. Dobrý. Dobře, a čili tam se dostat mezi ně, abyste s nima mohl o tom mluvit, o těch nápadech. A to bylo vaše nutkání a ctižádost to tam přinést trošku ten svůj nápad? Nebo? No vlastně já jsem se tam dostal úplným omylem. No. Protože já jsem skočil v Londýně na 6 týdnů a říkal jsem si, budu pracovat jenom pro agenturu a teď mám 6 týdnů na to, prostě si to užít. Ano. A po těch 6 týdnech pádím domů. Ano. Na Vánoce. A měl jsem agentku, to byla Fiona. A Fiona byla asi ze Skotska, nebo já nevím odkud, ale vůbec se mi na telefonu nerozuměl. Takže já jsem pochopil, že mi jeden týden poslala do Buckinghamského paláce, to jsem chápal, to se dalo jako pochopit. Druhý týden byl House of Lords, to jsem taky chápal, to už jsem jako rozuměl. Třetí týden byl jsem v galerii Tate Modern, to mi taky ještě dávalo souvislosti. A ten čtvrtý týden, ve čtvrtek mi volá, že musím do Harrods na Nice Bridge. A já kam? Ona, no do Harrods. A já říkám, co to je? Ona říká, no Harrods, to přece každý zná Harrods, ne? Ano. Znáš? Já říkám, neznám Harrods, vůbec nevím, o co se jedná. Ano. Ale Alfajda znáš. Říkám, no Alfajda znám. No. A ona tak Alfajda Harrods tak něco vykládala a já jsem rozuměl, že je něco jako Alfajda a vedle toho je něco jako Harrods. A že prostě pojedu na Nice Bridge. A najednou já jsem vylezl z metra, už v metru cedule, tímhle směrem jako je Harrods. A říkám, a? To bude něco důležitýho, jak už je tam směrovka hned metru. To by mohlo být něco většího. To by mohlo být něco většího, něco zajímavého. A najednou nádherný ráno bylo úplně, to vidím jako dneska, prostě polovina listopadu, krásně modrá obloha. A já jsem vylezl u dveří číslo 5 z metra a já udělal jsem... Jo. A já jsem vlastně vůbec neviděl ten nápis toho Harrods nikde, ale já jsem všude viděl Josef. Úplně hned jsem věděl, že prostě to je to ono. A to jsem nevěděl, co se vlastně vevnitř odehrává vůbec. Vypadá. Nic jsem nevěděl. No tak měl jsem tam asi nějaký těžký chvíle, ne? No jako všude je chleba o dvou kůrkách a všude se prostě musí makat. No. A některé dny byly lepší, některé byly horší, ale všechny byly krásné a důležité. No jo. No a taky protože vlastně nakonec jste se ke svýmu dobral doma teda. No. A je tam nějaký zásadní rozdíl, jak musíte přistupovat k zákazníkům doma, teda myslím v Česku a v Harrods, nebo? Ne, nemyslím si. Ne? Ne, nemyslím si vůbec. Všude jsou zákazníci stejní, zákazník ve finále potřebuje nějakou kvalitu, potřebuje konzistenci, potřebuje vlastně, on ve finále, oni mě kuchaři za to nemají rádi, jo, ale já říkám, že on je méně podstatné to, co uvaříte, ale je to podstatné je to, jak se to odprezentuje, kdo to tomu hostu donese, jaký je prostředí v té restauraci, jestli tam hraje hudba. Já vím, ale ono se to taky trošku už teďko rozmáhá, že už je to malinko někdy nesnesitelný. To je pravda. Že vám přinese rybu a 3/4 hodiny o ní mluví. Ne, to úplně nesnáším. A v obrazí, no, to říká, jaký měla dětství. A to bych vám mohl vykládat, to je hrozný. Ne, to je hrozný. Ne. A pak jsou pekelný, jsou vína. No, to je ostrach si toho objednat, no, to začne, kde úplně svahy jsme a kde vyrůstal majitel a no. Že tam teče řeka, Alpy, nadmořská výška, to je o půl hodiny. Nemám to rád. A teď si představte, já bydlím na Žižkově, kousíček ode mě je malinká kavárna a já vlastně v Praze nikam nechodím, protože to dopadlo tak, že buď jsem si stěžoval na obsluhu, anebo jsem si stěžoval na kvalitu jídla nebo něčeho jiného. Tak jsem říkal, a ještě jsem na to platil. Ano. To je právě ten paradox. Ano, tak to je můj život v kostce. No. takže já samozřejmě tohle nemám zapotřebí říkat. Takhle to dělat Jozívku nebudeme, takže to budeme dělat a nikam nebudeme chodit. A všechny jakýkoliv biznis nebo přátelé, všechno se bude dělat doma. Doma, jo? Ano.
Akorát někdy jsou ty situace, že si říkám, tak ty lidi vůbec neznám a chtějí dělat prostě něco, tak sejdeme si nejdřív u takové nějaké kávy a chodím do téhle kavárny a tam prostě tenhle ten ksicht už znají, ale vždycky přijde ten samý barista a pokaždé přijde úplně někdo jiný se mnou a vždycky nám řekne ten samý příběh o té kávě, kterou budeme pít. No to a, je, že? A já mu říkám, ale víte, že jsem tu byl včera, předevčíra, minulý týden v pátek, ve středu, na jaře. Je to popátý, co poslouchám, jo. Ten 20-minutový příběh. Říkám, prosím vás, běžte uvařit do kafe, já jim to řeknu. Ale jinak já to přeseknu a vyklopím. Ne, já to budu sekat a vyklápět a vy budete míchat. Dobře. No. Ale musíte míchat rychle, protože potřebujeme sníh. A proč jste nevzal takový ten ruční robot? Je tady na to málo prostoru, není tady zásuvka. Jo, takže... Můžu, jo? Tak jo, vy tam... o sebe, to je machrovinka. To jsem se naučil v Indii. Tam ty skořápky jsou totiž hrozně tenký. Některý. Jo. Já to tam takhle dám. Jo, takhle, jako vy ho takhle přehazujete. No, to budu prostě přehazovat, jo? To tam hodím a vyšlejte. Jo, já už mám, no to není co s čím. No, to musíte, tam musíme prostě teď dostat ten vzduch. Je tam jenom jedno, samo. Co? No, tam to bude hodně. Jo, já mám trošku citlivou pravou ruku. Tak si to dejte do levačky. No, levou ne. Levou ne. Víte co, od myši na kompjutru. Jo, no. Víte, kolik já jsem potkal lidi s citlivou pravačkou, jo, za posledních pár let. A levou mám teda vlastně jenom na to sídá do kapsy. Jo? A dneska na to, no. No, každopádně. Po natáčení. Ne, ne. Teď. Tak ještě uřízněte jednu porci a já běžím pro talíře. Ještě jednu, no tak vy jste to jenom zakrojil, jako. S tím je práce. Pak já bude buzerovat zase. Menší jsou lepší. Krás. Cože? Krás. To už jsem byl nervózní. Že jsem tu dlouho nebyl, jo? No. Počkejte, musíme to nabrat. Budete mi dělat čišníka dneska? No, budu. Já to nabírání mě nejde. Tam končí ten tvar vždycky. Tak, ubrousek, lžičku. Ubrousek a já nejdřív dám tady paní plukovnici. A uvidíme, co to s ní udělá. No. Šup s tím do světa. Ta bude schopná vyšetřit, kdo to zmrzkal. Teď dáme Viktorovi. Jasán. Aby o tom mohl něco říct ve zprávách na Slovensku. Má tam velký kus zlata. Viktore, máte tam velký kus zlata. Po pořadu obrátíte, jasný? Krásný. To děláme pro diváky, ale zas tak dobře na tom nejsme. Děkuji.